Je teď na mě, abych představil tu knihu. A ta kniha je výsledek takové kolektivní práce libereckých jeskyňářů. A její příprava trvala asi rok a půl, ale samozřejmě tam byly už nějaké znalosti a vědomosti a práce v terénu předtím. Chtěl bych taky poděkovat Pavlovi Michalovi jako nakladateli, protože nechal mi vlastně úplně volnou ruku, podobně jako u knih třeba Tábory a válečná výroba nebo Liberecké podzemí. A vlastně, když je taková ta tvůrčí svoboda, že nejste omezeni ničím, tak si můžete dovolit psát bez balastu. To znamená, jako do té knihy jsem nechtěl vnášet něco, abych třeba doplnil text, jo. To znamená, to, co jsme chtěli říct, tak to tam je. A to, co jsme chtěli udělat v terénu, tak jsme, řekněme, tak nějak v polovině. Ale je to taková pěkně uzavřená polovina z toho důvodu, že to, co nás v budoucnosti čeká, tak bude ještě o něco náročnější. Potom máme v plánu vlastně velmi, velmi podobně zmapovat Ještěcko-Kozákovský hřbet, ale vždycky, když se něco takového dělá, tak tam chci dát něco navíc, aby to bylo vlastně, aby tam byly ty informace nové. To znamená, v této konkrétní knize, a stejně tak tady u toho povídání, tak je tam trošku smrštěná kapitola o novoměstském cínovém dolování, a to z toho důvodu, že už vyšla v té knize Romana Karpaše a v podstatě nemá smysl to znova opisovat. To znamená, my jsme tam dali jenom to, co je úplně nové, to, na co jsme přišli teď v poslední době, a zároveň jsme se to snažili tak nějak zhrnout, a vlastně všechny ty texty a všechno to, o čem tady budu povídat, tak mělo být určeno pro laika. Takže v té knize doufám, že všechny třeba geologické pojmy jsou prostě vysvětleny. Je to vysvětleno tak, aby to každý člověk pochopil, protože i když třeba s Českou geologickou službou už léta spolupracuji, tak u některých věcí já jsem musel zrovna třeba dneska a včera, tak jsem telefonoval doktorovi Klomínskému, který je mimochodem recenzent této knihy, a je to člověk, který nejlíp rozumí geologii Jizerských hor. A já jsem se ho znova a znova ptal na některé podrobnosti. Takže teď vám tady vlastně ukážu takový ten průřez tou knihou. A je tady, teda je to hodně souborů, ale já to zvládnu celkem rychle. A potom bych třeba nechal takový větší prostor na vaše dotazy. Takže to první, co je vlastně to gro celé té knihy, tak je, kde jsme se vůbec pohybovali. Tady vidíte Jizerské hory a Krkonoše, to je ten krkonošsko-jizerský žulový pluton. To je vlastně to, co si všichni představujeme pod pojmem prostě žulový Jizerky. A ono to působí, že je to takový homogenní masiv, ale vidíte tam takové ty černé čáry, to jsou nějaké zlomy. A ty zlomy hrajou v tomhletom příběhu té knihy naprosto stěžejní roli. Tady v tom kolečku máte dva směry, krušnohorský a sudecký. A to je extrémně důležitá věc, protože v tom sudeckém směru moc jeskyní není a v tom krušnohorském tam je vlastně jedna na druhé. Tady potom vidíte, kde jsme mapovali ty jeskyně. Většinou se to týká těch severních svahů Jizerských hor. Tohle to jsou zmapovaná místa, kde se dolovalo. Znamená, těžil se od železa, pocín, těch lokalit zase. My jsme v podstatě rozšířili to množství lokalit hornických. Jsme objevili třeba na Smědavě, tadyhle v těch místech, že tam byl prostě hornický pokus, takže to jsou některé nové věci. A potom, to je ta poslední kapitola, tak to jsou ty tunely. To jsou ty vodovodní tunely, které vznikly
někde na začátku 20. století a potom v těch 70. a 80. letech. To asi největší gro a ten největší objev, tak jsou jeskyně typu Valhalla. Tady na pár snímcích vám ukážu, jak to vzniká. Máte granitový masiv, žulový masiv, ve kterém se objeví puklina na nějakém zlomu a ta puklina se časem rozjede a v nějaké takové až jako katastrofické události, tak tam vnikne magma. A to magma, jak tam vnikne, tak z toho potom utuhne hornina, třeba jako jsou čediče a polcenity. Ten povrch eroduje a vznikne takováhle lochna, která má, tohleto je samozřejmě v řezu, která je vlastně liniová. A my jsme zjistili, že tato žilná tělesa, tak jsou ve většině těch údolí, těch severních svahů. Bylo první takový překvapivý zjištění. A proč se to vlastně jmenuje Valhalla? No protože ta původní, ta nejstarší Valhalla na Černé Nise, ta byla, myslím, objevena nebo popsána, řekněme, kapitánem Kidem, tím známým písničkářem, tak on ji pojmenoval jako Valhalu. A když jsme našli jeskyni podobnou, harcovskou, tak jsme tomu začali říkat harcovská Valhalla. No a potom jsme našli Rudolfovskou Valhalu. A takhle to vlastně všechno pokračovalo dál a dál. U těchto typů jeskyní ještě možná dobré zmínit, že jsou to jeskyně nestabilní, dynamické. Takhle to může vypadat, když by třeba na Černé Nise vypouštěli přehradu a vy byste zrovna byli v té jeskyni. Proto se mi vůbec nelíbí, že ta jeskyně je třeba na mapách.cz, kde dokonce jsem našel nějaké internetové stránky, že tam někdo někoho provádí. A potom, když zavoláte hráznýmu na Černou Nisu, tak jenom my jeskyňáři se mu ohlašujeme, že tam půjdeme. Nikdy tam sice k ničemu nedošlo, ale jednou jsme tam chtěli jít v sobotu a on nám říkal, to je dobře, že voláte, protože my máme na neděli plánovanou rychlou nouzovou otevření výpustí a budeme vypouštět. A to všechno samozřejmě jde tím korytem. Jo. Že byste pak mohli skončit nějak takhle. Ale ta fotka je samozřejmě nahraná. To je takový polosifon. No a takhle už to tam vypadá. Je to vlastně takový poklad, který máme a dlouho jsme mysleli, že je úplně osamocený. Mimochodem, tento vodopád už tam v té podobě, takhle jak ho vidíte, není. On už je menší. Je to zase takový pěkný důkaz toho, jak vlastně se to vyvíjí kompletně. Protože ta jeskyně, ta je na zlomu. Ten zlom neustále eroduje, on se propadá a ty obrovský balvany se takhle do něj zaklesávají. No a protipol té Černé Nisy tak je Bílý Štolpich. Ono to má i takový pěkný název. A tady ta fotografie je hodně důležitá právě pro tu geologii. Když se podíváte, tak jsme uprostřed jezerek. A tady vidíte samé takové černé, pěkné kameny, to, čemu laikové říkají čedič. A ty tam vlastně nemají co dělat. A to jsou ty indikátory těch zlomů. A zároveň ty jeskyně se stávají vlastně takovými pastmi na tyhle ty horniny, které už nikdy na povrchu neuvidíte. Protože prostě ta eroze, ten humus, to, čemu se říká kvartér na tom povrchu, tak to už je vlastně všechno tohleto přikrytý. Ale v těch jeskyních, tak tam se to krásně takhle nalézá. No a tohle už jsou záběry z Bílého Štolpichu. Pohybujeme se tam teda uprostřed rezervace, zase nedoporučuji tam chodit. Ale jsou to nádherné prostory. Je to to,
čemu říkáme, já se omlouvám, mě něco škrábe v krku. Nějaký brouk možná tam zůstal. A je to to, čemu my říkáme vodní jeskyně. Ta vodní jeskyně, to je takový náš název pro potřeby té knihy, aby to bylo pochopitelnější. A je to vlastně jenom z toho důvodu, aby jsme nějak ukázali nebo popsali jednoduše, co to je za jeskyni, protože rozlišovat podle těch typů, tak vůbec nemá smysl. Tady vidíte, že jsou to vlastně v podzemí, mezi těmi bloky obrovskými, tak jsou to krásné vodopády. No a v tom jsou samozřejmě i ta žilná tělesa. To kladívko se tam dává kvůli měřítku a kdyby kolegové mi nepomohli s tím mapováním a s tím focením, tak by ta kniha vypadala hrozně nudně. To by byly samý takovýhle kladívka. Tím chci říci, že to právě hodně stálo, celá ta kniha, ten vznik, na kamarádech, jeskyňářích. Někteří sem dojížděli dokonce i z Brna. Jo, třeba tohleto, to je prostě nádherná jeskyně a to už i já to fotím a jsem uvnitř, jo. To znamená, tohleto není takhle otevřený na den, to už já jsem uvnitř jeskyně a fotím, jak to tam vypadá. Prostě nádherné prostory, které nás překvapily, že vůbec něco takového v těch Jizerských horách je. A tady kolega Krtek, to je ten kluk z plagátu, to je ten kluk z té obálky knihy, tak ukazuje právě, jak se propadl, jo, a se někam vlastně propadá. Znamená, znovu jenom chci zdůraznit tu nestabilnost. Takže ten bílej štolpík, to je nádherná věc. A teď se podívejte, jak to vypadá na digitálním modelu reliefu. Tady je černá Nisa. Tady je Valhala na černé Nise, jo? Tadyhle v tom údolíčku. A vidíte tadyhle tu čáru? Tadyhle bílej stolpy. To je prostě na jednom zlomu a ty největší jeskyně, které jsou v těch Jizerkách, tak jsou na těchhle těch v úvozovkách čárách, na těch zlomech, které takhle krásně vedou přes celé ty Jizerky. My si to ještě potom ukážeme, ale tato čára, zrovna konkrétně tato a potom ještě tyhle ty, tak to je to, čemu se za ještědem říká čertovy zdi. To je ten samý materiál, to je ten polcenit, je něco jako čedič, ale ono to patří do skupiny lamprofirů. A ono to vlastně řízlo úplně celý ty Jizerský hory, ono to řízlo i ten Liberec a na tomhle tom směru se vyvinulo nejvíc těch jeskyní. Potom velmi zajímavý údolí je Černého potoka. Zase se můžeme podívat na ten reliéf. To znamená, tadyhle máme údolí toho potoka a ty polcenity, ten krušnohorský směr, to jsou tyhle ty čáry v těch bocích. Jo? A když se podíváte na tuhletu část a tuhletu, tak najednou vidíte, že je to trošku jinak. A to je právě to krásné, jak ta eroze způsobuje, že někde to tvoří takový schody. Potom samozřejmě víc těch jeskyní je v téhleté části. A tadyhle to vlastně zaplouvají ty polcenity, ty žíly do toho granitového masivu a tam už zase ty jeskyně nejsou. To znamená, ty Jizerky jsou v tom takový jako hrozně průhledný, jednoduchý. A my jsme většinu těch jeskyní našli tak, že jsme prostě vždycky na počítači se podívali na ten digitální model terénu a řekli si, jo, to bude tady, tak tam jedeme dneska. A takhle prostě jsme to objezdili a opravdu to krásně fungovalo. Toto je jeskyně Jantarová komnata, takový úplně, já se omlouvám, to je tak blbej název. Jo. Jako mě už za to tepali, že je to blbej název a já dneska uznávám, že to je blbej název. Ale ono to vzniklo tím, že na té fotce to není úplně tak poznat, ale ty stěny jsou pokryté plísní. Když jste tam vlezli, tak to bylo úplně jak ze zlata. Jo.
Takže proto tak pitomej název. A tahle ta jeskyně není teda typu Valhaly, vidíte, že na nějaké puklině, ale ona je hrozně zajímavá tím, že vy vlezete do úplně uzavřeného prostoru a okolo vás jsou všude ty bloky, ale ty jsou v té původní pozici. To znamená, a to je vlastně druhá část té jeskyně. To znamená, tahle ta jeskyně třeba nevíme přesně, jak vznikla, protože tam musela být nějaká voda se dostávat někudy, která prostě postupně ten materiál z toho vyplachovala. No a tohle je ten černý potok. A tady si myslím, že je ta nejdůležitější fotka celé té knihy, ta bude hned po této, protože tohleto černý potok, jestli jste byli někdy v Jizerkách, aspoň párkrát, tak ho znáte. Tohleto si každý turista v Jizerkách vyfotí. Jo, pěkný vodopádek, je to moc pěkný, romantický místo, ale tohleto je jeho reálná velikost. Jo. To znamená, pod tím balvanem, pod tímhletím, tak stojí kolegyně a tam začíná jeskyně. Jo. Prostě všichni na to koukáme, nikdo tam nevlezl z jednoduchého důvodu, on se tam musí doplavat. Jo. Kdyby si za to sloužila kolegyně potlesk, protože do té ledové vody vlezla a polaně, které tam dole pod ní visí, tak tam vystoupala nahoru. Takže tohle to je vlastně jako to, kde se dá i v takhle turistickém místě vlastně objevit ta reálná velikost té díry. Ta díra potom vede sutí mezi blokama, vodopádama a stoupá vzhůru. Tohle to je vlastně to patro nad tím. Tam, kam já nakukuju, tam je ta země vidět jenom zadek, tak tam pode mnou už je vlastně studna, a ta vede do té jeskyně a dál to samozřejmě pokračuje, ale je to na průzkum v potápěčském suchém obleku. Tohle to je potom dál, když se stoupá tím údolím Černého potoka. Třeba myslím si, že teď na podzim by se tam ani takhle stoupat nedalo. Ty kameny jsou extrémně kluzký, ale vidíte, tady to už jsou ta horní část toho Černého potoka. A vidíte, jaké jsou to obrovské balvany a co vlastně jako se v těch Jizerkách muselo všechno dít, protože já si myslím, že třeba určovat ty velikosti těch bloků se dá nejlépe podle aut, protože auta všichni známe. Takže je to prostě blok velký jako Trabant, pak je blok velký jako kombík, pak jsou dodávky, autobusy, že jo. A nic většího už není, nad tím už bychom to mohli třeba přirovnat k nějakému paneláku. Takhle je to občas popsáno i v té knize, i když je to třeba neexaktní, ale já si myslím, že to je jako lepší popis. Když je kámen velký jak Trabant, tak každý ví, jak je to veliký, než tam udávat nějaký metry. Tohle je třeba jeskyně, která čeká na prozkoumání v tom Černém potoce. Tohle je, myslím, to místo, kde Krtek říkal dělej, jako foť. Ono to je většinou focený na dlouhý čas, všimněte si toho vodopádu, jo? Tam nevidíte jednotlivé kapičky. Takže většinou je to tak kolem třeba 5, 10, 15 sekund. No a tadyhle dál zatím, že jo, čeká jeskyně na příští rok. Tady jsem se bál o Krtka. Ono to nevypadalo, ono to je foceno skoro kolmo jako nahoru, jo. Tam je krásný skalní most. No a tady zase, to je úplně nahoře, už pod nosem, tak takhle nějak eroduje ta žula, když v sobě nemá to těleso. Jo. No vlastně tam je zase to rozdělení, je hrozně jednoduché. Jakmile ten potok teče po povrchu a vy vidíte tu vodu, jak někde teče, tak v podstatě víte, že pod tím žádné žilné těleso není. Jo, ta eroze udělá svý, ten kamínek se sklouzne tadyhle po té klouzačce, jako třeba tady, a je to hotový. Jakmile tam je to žilné těleso, tak to žilné těleso většinou eroduje rychleji než ten okolní granit. A někdy se taky stává to, že když je to žilné těleso relativně tlusté, třeba jeden metr,
Tak ono rozleptá a teplem vlastně poničí tu okolní žulu, pak může zůstat i to těleso a okolo ten granit padá. To znamená, tam, kde nevidíme vodu, tak tam víme, nebo tušíme, nebo předpokládáme žilné těleso. Tam, kde vodu vidíme, tak víme, že to teče prostě takhle po žule. A je to takové jako nudné. Černý štolpich. V černém štolpichu to všechno asi začalo. Možná celá tato, nebo celý příběh této knihy začal asi v černém štolpichu, protože ten mě ukázal Víva, kamarád, tady je skyňář letitý, nebo ne dlouholetý, on ještě není starý a navíc vypadá líp než na svůj věk. Ale ne, já bych tě neurazil. Ale my jsme tam začali líst po těch ledech, no a ta zima je úplně geniální v tom, že vy se dostanete do míst, kam byste se nedostali. Zaprvé tam nemáte po čem vylíst. A teď v zimě, když jsou tam ty rampouchy, tak na vás nekape, pokud není obleva. A dostanete se opravdu do úplně úžasných míst a jeskyní. Takže tam jako vznikala před lety, to už je mnoho let, co tam takhle spolu lezeme, tam vznikala ta myšlenka, že by se to vlastně mělo zmapovat. Jo, vidíte, že tady máme, to jsou už jako několik let staré záběry. No a tam jsme začali vlastně ty jeskyně tak nějak pomalinku objevovat díky mrazu a ledu. Občas to končilo i takhle. No a potom vlastně už jsme nastoupili na to mapování do té knihy. Jak vidíte, některé ty prostory jsou nepříliš velké. V tom černém štolpichu tam třeba čeká taková malinká, úzká, puklinová jeskyňka, která ovšem vede úplně kolmo do masivu. A když se díváte na jednu, na druhou stranu, nahoru, dolů, tak ten masiv vypadá úplně neporušeně, přesto v něm je puklina, která má kolem toho půl metru a valí někam do masivu, takže tam jsem jako zvědavý, protože tam by zrovna takováhle puklina mohla vést jako opravdu do velké hloubky. Tohle je taková bloková jeskyně, kterou jsme hledali asi třikrát, protože my jsme ji našli v zimě. Jsme tam vylezli po těch ledech. Ona je pod štolpiskou, nebo nad štolpiskou stěnou a nakonec jsme ji teda s Krtkem našli. Takhle to vypadá vevnitř. Je to vlastně vodjetý blok, je to taková ta rozsedlinová jeskyně. No a ta největší pecka, co se týče jeskyně typu Valhaly, tak jsme našli pod starou cestou. To je kousek od toho místa, kde se teď ztratil ten pan důchodce, jak byl pár dní vlastně přežil v Jizerských horách, což je samo o sobě dobrý výkon. Tak tam v takovém údolíčku, kde byste jako nečekali nic velikýho, tam, kde teče takový miniaturní potůček, který vidíte tady dole vlevo, tam se nám otevřel pohled do nádherné, obrovské, krásné jeskyně, která je právě na tom žilném tělese. Tady vidíme jeden z odžilků, tohle to už je vejš, kdy vlastně vám eroduje tato část, ta postižená, ta alterovaná žula, a to okolní zůstává. A vy už nejste v žádný suti, v nějakých blocích. Vy už jste přímo konkrétně v masivu. A tady to vidíte. To je prostě to, co my jsme tehdy jsme předpokládali, že by vlastně ten typ, ta Valhala, že by mohla takhle fungovat. Jo. My jsme to nevěděli, že na něco takového narazíme. Já jsem snil o jeskyni, která bude dlouhá aspoň 80 metrů. Bude mít třeba metrový průřez, nějakou vejšku. No a tohle vlastně se nám povedlo. Ta délka té jeskyně, kdyby se to spočítalo na polygonu, nevím, kolik bude mít, třeba 100 metrů, jo. A ona je vlastně velmi dlouhá, my jsme ji ani neprolezli celou. A vlevo a vpravo nemáte žádný balvan, žádný blok, máte tam prostě masiv. Jste uprostřed toho granitového masivu. Jo, a tady, co teče ten potůček, tak ten potůček teče po té erodované žíle.
Tohle to je pohled z vrchu do té jeskyně, ale pořád jsem v podzemí. Jo. To ještě není jako, že jsem někde na povrchu a fotím to z povrchu. Tady vidíte nožku stativu. A já jsem na takovém místě, takový jako parkoviště, kam by se vešly tři solidní auta vedle sebe. Prostě vznikl tam, byla porucha, ten masiv samotný na tom zlomu se začal drtit a takhle tam popadal. A pak se to znova zužuje do té žíly a valí to kam si dál. No a to byla taková pecka a potom jsme našli úplný masakr v Čertově jámě. Čertová jáma je u Oldřichova. Je to absolutně nedoceněný kousek Jizerských hor. Dneska, kdyby bylo na mě, tak to tam obeženu ostnatým drátem. Já vím, že to je jako nepříjemný říkat, jako že by tam neměli turisti chodit. Jo. Ale to je opravdu jako tak krásný území, že podle mě už by mělo být chráněný. Opravdu v těch Jizerských horách, tím, jak jsme to studovali, tak jsme vlastně přišli na to, že tam jsou takový nádherný věci, že by tam, jako i my jsme tam našlapovali opatrně, aby jsme tam prostě nějakou masožravku nezašlápli a tak dále. A některé ty místa by měly být chráněný. Ale proč tady je ten masakr, jo? Tadyhle někde je Čertová jáma. Myslím, že je to tady. Jo, tadyhle je Čertová jáma, která na mapě vypadá tak nějak nudně. Tohle je geologická mapa, která taky vypadá nudně. No a my jsme zjistili, že ve skutečnosti těch zlomů je tam tolik. Jo, to, co jsme zmapovali. Takže tam není ten jeden zlom, který takhle přesto jde. Ale že je tady tenhle, v úvozovkách Polceny, to my ještě nevíme, jestli to je Polceny, my už to máme vzorky, ale nevíme, je to nějaká prostě lamproidní hornina. A přesto je to takhle nasekaný a těch zlomů, ty jsou od sebe třeba jenom 10 metrů. Jo. To znamená, když bychom se podívali na celou část těchto jezer, jak to bude vypadat takhle. Jo, a najednou je ta geologická mapa daleko pestřejší, protože tadyhle v tom, v každém tom zlomu jsou nějaký čediče. A tadyhle v tom jsou nějaký lamprofery. To znamená, najednou vám tam jako do té geologické mapy, to řeknu hodně laicky, tak vám tam začnou přibývat tyhle ty různé barvičky, jo, a ta mapa se stane veselější. Já to přeháním, ale opravdu tak je. No a takhle vypadá ta Čertová jáma. A to je vlastně tenhle ten útvar. Jo. Tohle to jsou ty zlomy, které jsme dokumentovali. A když se na to podíváte, vy to vlastně vidíte z dálky, takže nemusíte mhouřit oči, tak tadyhle máte nějaký kopečky a najednou tadyhle původně byl kopeček, který vlastně tady není. Protože jak to tam bylo nasekané touhletou tektonickou dálnicí, to už není ani tektonická dálnice ve dvou směrech, to je tektonická křižovatka, tak ta eroze si vlastně takhle s tím poradila. A tady, když to začnete počítat, tak tadyhle od toho potoka do toho původního reliefu vám chybí nějakých 250 metrů. Tady je potom hřeben, že jo, tady je to skalní bludiště. Tadyhle potom se parkujou auta na Oldřichovském sedle. A podívejte se, jak ten zlom se prokopíroval i na druhou stranu kopce. Tady vlastně udělal takový zrcadlo, takovou malou Čertovu jámu. Takže to jsou prostě úplně úžasné věci, které zase my posíláme dál geologům. Oni určují, co to je za horniny. A my si je pak takhle, jako, je, vlastně, jako pro ně sbíráme, a oni potom dělají ty chemické rozbory. Vidíte, že tohle to není žádná žula. Jo? Tohle to prostě, to jsou takový, my tomu říkáme exotický horniny. Jo? Oni nejsou zas tak exotický. On se třeba zjistí, že jich je jako obrovské množství v těch Jizerských horách, ale jsou prostě vázaný na ty žilný tělesa. Takhle potom vypadá ve vodě ten zlom, to už je takový jenom ten průvodní jev, to je nějaká jeho okrajová část s tou porušenou žulou. No a když tam máte vlastně tohleto, tak vám neustále ten povrch, ten podpovrch vám eroduje a ty velký bloky, ty žuly na tom zůstávají, zaoblujou se a takhle se různě prostě pomalinku hejbou, pomalinku se sypou a
ty údolíčka, které tam vznikají, tak oni cestují. Oni ještě navíc cestují, protože tam vznikají takový schodovitý útvary. Jo. Představte si, že ten schod je třeba vysoký 10 metrů a je zavalený balvanama velikosti autobusů. Takže ono to někdy není úplně patrné, ale když potom vlezete mezi těma balvanama až vlastně do toho zlomu, tak tam teprve vidíte tu velikost. Tato fotka je téměř kolmo dolů, tam dole jsem já a jsem vlastně, já nevím, 10 metrů pod tím okolním terénem a vlastně už tam hrabu přímo v tom geologickém zlomu. Tady potom je jako pěkný důkaz toho, že i tyto bloky nejsou statické, ale oni právě tím, jak to pod nima eroduje, tak oni se postupně různě hejbají, možná třeba při nějakým i drobným zemětřesení. Tenhle ten strom původně podle kořenů prostě rostl rovně. Potom tenhle ten blok, velikosti třeba jako autobus nebo dvou autobusů, tak se prostě pohnul skoro o 2 metry. Jo. Těchto těch takových důkazů o té dynamičnosti, tak to je další věc, která nás překvapila, protože to nebylo jenom tady v té Čertově jámě. Bylo i na mnoha jiných místech. A když potom vlezete mezi ty bloky, tak tam vidíte, jak to je občas vlastně jako nadrcené. Jo. Ty jeskyně typu Valhalla jsme potom našli další na severu i jihu. Tady vidíte ještě nadšení kolegyně. Kolegyně? Ano. Jaina. Bože. Tohle to je třeba takzvaná nepravá Valhala, jo? To jsme ještě začali potom dělit ty Valhaly, že když tam mají to žilné těleso té exotické horniny, tak je to pravá Valhala. A když je tam jenom nějaká alterovaná žula nebo alterovaný granit, tak je to nepravá Valhala. Oni se liší v tom, že ta nepravá Valhala má takové lavorovité dno a je to většinou hodně široký a ta pravá Valhala je opravdu zaříznutá do takového Včka. Tady vidíte, že když do tohohle toho foukne jarní povodeň, takže vlastně ono se to nějak přeskupí. Takže třeba příští rok už takovýhle záběr bychom neudělali, protože prostě ten vodopád poteče jinudy a tenhle ten třeba kamínek bude tady někde na zemi. To prostě je to obrovsky proměnná věc a mimochodem je to i jeden z důvodů, proč jsme si řekli, že to nebudeme mapovat, mimo teda toho, že heroický výkon předvádějí tady všichtíkovci, kteří jsou zde přítomni, kteří mapují tu Valhalu, tu největší, tu původní na Černé Nise. Já jsem zvědavý, co tam z toho vyjde, já se hrozně těším, já to ještě nevím. Já jsem zvědavý na ten polygon, jako kolik vlastně metrů se tam v té jeskyni dá nalézt. Bohužel, tady to mám jako takový ošklivý příklad. Tohle to šedé, to nejsou žádné stromy, to je bohužel vodní elektrárna. Já je chápu, že to nemůžou vést, že tam nemůžou vykopat jako rigol bagrem, ale prostě tohleto v Jizerkách takhle by to nemělo vypadat. Já doufám, že na ně někdo dříve nebo později šlápne. Tohle to je Valhala Hajnická, kterou jsme prolézali s Jakubem Steinbruchem z INSETu a s Vývou. Vidíte zase, jsou to prostě krásné prostory, jo. Zase nefotím to zvenku, ono někdy udělat tu fotku, aby to vypadalo, že jste v podzemí, tak u té žuly nejde, protože jako když přijdu ke skále a někdo zaleze na nějaký skalní okýnka, tak vlastně je to samé, takže v některých případech nám musíte věřit. V některých případech si kolegové zapomněli overall, vidíte, v čem tam prolejzá. Takhle je jenom ještě fotka, jak by to vypadalo bez lidí. To jsem tam dal na schvál, tohleto. No a tohleto je Valhala tady nad Kateřinkama. Kousíček od baráku je opravdu jako nádherná, velká, prostorná jeskyně, která je sice mnohokrát otevřená na den, ale to ji jako neubírá nic na kráse. Tady to je, myslím, v Harcově, jako je skoro jako GIF, jo? To je jedno místo, jo?
Jo, takže jako některé ty místa jsou dost malý. A i takhle nenápadně může vypadat místo, kde je jeskyně. Tohle to je nad Myslivnou v Harcově. No a takhle to vypadá pod tím terénem. No tady my se koukáme na tu jeskyni, Suťovou blokovou. To ještě o tom názvosloví budu vyprávět. A takhle to vypadá vlastně, když se dostanete až na ten potok. No, někdy bylo dobré si prohlídnout, pod čím jako se prolejzá. Jo, tady na tom šikmém kameni krásně vidíte, jako jak to pracuje, jak to není nic neměného. No a takhle vypadá už ten zlom, tohle je zase jako bok toho zlomu, tohle je v Rudolfově, tím protejká ten potůček a vy tam vlastně přímo online, jak se dneska říká, sledujete tu erozi, jak odnáší kamínek za kamínkem. No a takhle to vypadá, když jeden kamínek drtí druhý. To modré, to jsou rukavice. Ten popraskaný kámen má na výšku asi metr. A uvidíme, jak bude vypadat příští rok. Jo. Kolik tam z něj zbyde. Asi moc ne. A tady opět hrdině Jirka Honzek prolejzá takovou zátkou. Jo, to je furt ten jeden záběr. No a v této Rudolfovské Valhale tak jsme strávili asi 4 hodiny v podzemí. 4,5 celkově s těma jako přechodama a vlastně jsme ji neprolezli celou. No a pak jsou jeskyně pseudokrasové, oni teda i tyhle byly pseudokrasové a jsem zjistil, že pro potřeby té knihy my máme hrozný problém s těma názvama. Protože naprosto většina pseudokrasových jeskyní v Jizerských horách by bylo suťově, puklinově, rozsedlinově, vrstevnaté. Jo. Jsme tam našli možná 2 jeskyně, které by šly zařadit do té kolonky správné. Jo. Takže a navíc já jsem úplně rozčílený, jako když jsem zjistil, jak jsou ty Jizerské hory krásné, jak tyhle ty jeskyně, které tam jako nacházím, jak jsou nádherné, jak jsou jako mnohdy třeba pro mě hezčí než ty krasové, tak proč se to všechno jmenuje pseudo, že? Když se podíváte do výkladového slovníku, jak to pseudo, to je něco jako divný, špatný a tak dále, jasně, je to zavedený termín, ale normálně jako by se mělo vymyslet něco novýho prostě. Tady vidíte, to je také v té knize, ty jsou dělaný částečně podle metodik, a pak jsme ještě rozšířili, že jo. To je výklenková jeskyně. Prostě výklenková jeskyně vlastně neexistuje, protože ona je vždycky na nějaký puklince. Takže by to měla být puklinová, ale existuje výklenková jeskyně. Pak je rozsedlinová, že jo. Tak tam jsme zase my jako si říkali, že můžou existovat 2 typy. Jednou se to rozsedne takhle a jednou se to rozsedne takhle. Etážová, to je jako, že má 2 patra, to mají skoro všechny. Jeskyně tvořená odpadlou plotnou, no tak to je zase jako příklad jako téměř suťová. Jo. Co si představíte pod pojmem suť? To je prostě štěrk, jo, to je suť. Jo. Nebo když bouráte barák, to je suť. Ale tady ty suťové jeskyně jsou tvořeny bloky velikosti autobusu. No tak jako, jo, zase to tady prostě hrozně hapruje. Jeskyně Valhala, proto jsme si ji pojmenovali. My jsme svobodní lidé a můžeme si pojmenovat, jak potřebujeme. A nikoho nenutíme, aby to používal, tuto terminologii. No a pak je taková jedna zvláštní věc, která jako se špatně ověřuje, ale asi znáte prostě, jak vypadají vrcholy těch jizerek. A teď si představte, že se zjistilo, že těch žilných těles v těch jizerkách je mnohem víc. No. A co když vlastně tyhle ty proluky mezi těma skalními věžemi, co když původně byly vyplněny taky těma žilnýma tělesama, jo? My je prostě jenom nevidíme, protože my chodíme tadyhle po povrchu. Takže uvidíme příští rok, tohleto zkusíme ověřit. A navíc my víme, že třeba když tam fouklo to magma, to je třeba 65 milionů let zpátky, takže ono umělo občas stuhnout celkem rychle a ono zase té žule nic moc jako neudělalo. Jo, když to byla třeba žilka 10 cm, ale tam jsou žilky, které mají třeba jenom
pár milimetrů. To magma je tak tekutý, že si představte sirup, jo, jako šťávu, tak asi tak tekutý je to magma, který se dostává do těch puklin, které tam mimochodem vznikají díky tomu, že působí tady na ty jezerky nějaké horotvorné procesy. Ale já jsem zrovna včera volal doktorovi Klomínskému, aby jak jako laicky vysvětlit, kde se v tom masivu berou ty pukliny. Protože aby tam to magma nateklo, tak tam opravdu musíte mít třeba půlmetrovou nebo i metrovou puklinu. No a on ten granitový masiv, on je ku podivu celkem lehkej. Vůči těm okolním horninám. A ona tam mrcha jakoby v tom plave. Jo? To je jako dobrý si uvědomit. A já jsem mu říkal, no jo, vlastně, jako když se podívám na hustotu filitu, když se podívám na hustotu ortoruly, ta je vůbec těžká. Tak jasně, no, tak jako prostě ta žula v tom plave a díky tomu ty žulový pohoří se drží takhle jako relativně nahoře, ale tím, jak oni plavou, tak oni jsou schopní se v určitých momentech i právě rozjíždět, takže vám, aby vzniklo tohleto, tak to magma nemá tu sílu, že by vám jako roztáhlo ten masiv. To ne, to musí prostě fouknout do toho volného prostoru, to tam doslova nateče. A pak se občas stane, že třeba tadyhle vám spadne kámen a ten zůstane tam zaražený jako ksenolit, jo? A vy potom tady z toho třeba vykopete kousíček a najednou máte čedičový blok a v tom vám vlastně jakoby plave ten žulový balvan. A nebo vám tam občas plavou balvany, které byly na tom povrchu, který za ty miliony let už erodoval. Takže občas třeba se tam najdou i nějaký zajímavější horniny. V Bukovci je to třeba něco, nějaká ortorula a takováhle věc. Buď to se bral jako ze spoda, anebo to tam spadlo z vršku. Uvidíme. No ale dál k jeskyním. Tohle to je Bedřichovská jeskyně. To je taková puklinová, by byla, kdyby ta část nepokračovala do tohohle, kde jsme přesně u všech těch možných typů. Jo? Takže jako tvrdit o tom, že to je puklinová jeskyně, ano, puklinová je půlka, druhá je výklenkově, rozsedlinově vrstevnatá. Jo? No, to prostě fakt to nemá smysl. Jo? U těch jezerek, jako jestli je někde nějaké pohoří, kde to smysl má, fajn, ať se to tam používá, tady to opravdu smysl nemá. Další věc je taková zajímavá, a to zase souvisí s mrazovým zvětráváním. Ku podivu, většina těchto puklinových jeskyní tak má tu šířku přibližně půl metru. Jo? Ono to vypadá, že tam, kde na to působil nějaký mráz, takže to všechno prostě povodíždělo o tu stejnou vzdálenost, co měla ta zmrzlá voda, ten led, tu sílu to roztahovat. Nemůžeme to samozřejmě jako tvrdit, že to tak je, to je taková jako, ještě to není to teorie, není to ani hypotéza, je to něco těsně před tou hypotézou, jo. Budeme se to snažit nějakým způsobem ověřit. Potom je problém, že některé jeskyně nejsou jeskyně, to je třeba důl. To je v Černém Štolpichu, když jdete nahoru, tak kousek za Rudnou jámou, tak je tam takovýhle, často tam někdo přespí, takový vlastně jakoby obrovský převis, ale to je důl. No a tohle je věžová, to je taková největší, nejkrásnější, nejznámější. Ta pseudokrasová jeskyně, mě to opravdu jako se nerado vyslovuje. A to je v té věžové stěně, nebo skále, nebo masivu, pod krásnou Máří. A to je opravdu jako, to je nádhera, jo. To je velikánský, to je takovej chrám, to je opravdu jako přírodní chrám těch severních svahů jezerek. Zase, jo, vidíte, že tam jsou všechny typy těch jeskyní prostě komprimovány do jedné. Tady asi nejlépe vynikne ta velikost. Další věc je Ořešník.
kde na tom Ořešníku je tolik jeskyní, že nejenom, že je nemá smysl mapovat, tam je nemá smysl ani počítat. Jo, tam opravdu, když si dáte tu práci a zalezete pod každý balván, tak vždycky tam najdete to, co splňuje definice jeskyně, která je zase, že to je prostor, kam se vejde průměrný člověk na délku. No. Tak já nevím, kolik tam může být jeskyní. 100, 200, 1000, opravdu netuším. Ten vrchol toho Ořešníku je hrozně zajímavý v tom, že tam jsou takové jeskyně, které jsou hodně otevřeny jako ven, mají takové velké průrazy a je tam takový protipol té jeskyně ve Štolpichu. Dokonce tam je nějak nově vybaveno žebříkem. Tohle je vlastně přístup do té jeskyně. To je jeskyně pod Stojkou. A je to taky jako hrozně krásný prostor. A celý ten masiv toho Ořešníku, když jste vlastně pod ním, tak tam jsou takovéhle nádherné velké prostory. Tohle je Neverlého jeskyně. Tu jsme jednoznačně pojmenovali po něm, protože on ji objevil. Jestli jste četli knihu o Jizerských horách, tak to je ta jeskyně, kde se ztratila ta lebka. Já se nedivím, protože v té jeskyni je tolik listí, že se tam může ztratit i člověk v tom listí. Když jste vzali třeba nemluvně, tak vám zaleze do listí a už ho nikdy nenajdete. A to je mimochodem jeden z těch typických znaků pro ty jizersko-horské jeskyně. Jo. Když máte jeskyni, takový ten klasický archetyp jeskyně je, že tam vlezete a je tam bláto. Sem vlezete a je tam listí. Proto když to zase fotíte, tak to vypadá, kdybyste to fotili venku. Protože to listí jako mrcha, že ono prostě se umí nafoukat jako desítky metrů do té jeskyně díky tomu, že jsou to prostě ty jednotlivé bloky, kterými umí ten vítr profukovat, ale jsou i takovéhle. A tohle je jeskyně pod Raušekovou cestou, kde já si myslím, že tady bude hrob cestáře Raušeka, protože to je ta legenda, že Raušek odchází do hor a říká, já se jednoho dne odejdu a už se nevrátím, a že tam znal všechny jeskyně v okolí a tak dále. Podle mě to není pravda. On znal jenom ty jeskyně, přes který jde konkrétně ta cesta. Protože všechny tyhle ty významné staré cesty v Jizerských horách šly pochopitelně přes tyhle ty obrovské blokové pole, kde oni vlastně stavěli tu cestu a pod sebou měli díry třeba 10-15 metrů hluboký. Opravdu jsou tam takovýhle případy. Těch 10-15 metrů tam je zrovna na té cestě nad Bílým Štolpichem. No a samozřejmě on musel prolíst, když tam stavěli tu cestu a on ji projektoval, tak on musel prolíst, jestli to tam je stabilní, museli to tam nějak zabezpečit. Takže jako on určitě nechodil po jeskyních někde nahoru, dolů, jako od té cesty. On se staral jenom o to, o co měl, navíc, že ho neměli nějaký baterky, to by tam musel líst sloučí. No a tohle to je právě jako jeskyně, která je přímo v té cestě. Přiměte si tady toho, to je neuvěřitelný, tato deska. Jo. Ta deska má 10 cm a tato jeskyně by se měla zamřížovat, protože tohleto, kdyby někdo podkop, tak celá ta cesta se propadne. To je tenhle ten balván, že jo, a nad ním jsou další a další až do tělesa cesty. Zároveň ještě bych tady upozornil na jednu věc. V momentě, kdy vidíte takovéhle železité náteky, tak většinou platí, že už jste se dostali na ten masiv. Že už nejste na nějakým dalším bloku, ale že už jste na tom masivu, který je v vodě nepropustný a vlastně jste na tom nejnižším patře jeskyně. No a vidíte, že tohle to není malá jeskyně, tohle to je dlouhá a složitá, protože už tady není co, není tady listí, je tady bláto. No a když jsem mluvil o těch obrovských blocích,
tak takhle třeba vypadá ta prolejzačka, kde vy můžete prolejzat v krychli o třeba hranách 15 metrů. Jo. A vy prostě celý to můžete prolíst. Je to jako, nevím, jak, podle mě třeba v Krkonoších něco podobného prostě není. A zase ten rozjetej blok, tohle je taky u Raušekovy cesty, zase plus minus o ten půl metr. Toto je pomníček Raušeka, který je pěkně a celkem jako pětně. Já nemám rád moc nový pomníčky, ale tenhle ten zrovna si myslím, že se povedl, že se tam vybrala jeskyňka. Já nevím, kdo ho tam instaloval, teď si na to jméno nespomenu. Ale je to celkem jako pěkně udělaný, takový ten jako v uvozovkách hrob cestáře Raušeka. Potom jsou tady takové specialitky, jako jsou hruškové skály. Jestli nevíte, co to je, tak tam někde ve 20. letech Emil Gebauer, archeolog Severočeského muzea, měl najít nějaké stopy nějakého neolitického osídlení. To naše muzeum v 50. a myslím v 70. letech tam dělalo další dva výzkumy a už tam nikdy nic nenašli. Ale to je zajímavé, že ten Gebauer podobný objev učinil v Bromovských stěnách, taky tam našel nějaké neolitiky a po něm tam taky nikdo nic už nenašel. Jo. Takže jako ta Okamova břitva, to, co je nejpravděpodobnější, nám říká, že pan Emil Gebauer kecá. Jo? Já ho nechci úplně napadat, jo? Třeba nemám pravdu. Ale na druhou stranu, on by si to zasloužil, on byl takový syčák, on byl ten, kdo byl zodpovědný za protržení přehrady na Bílé Desné. Jo? On potom, když zkrachoval jako stavitel přehrad, tak šel dělat k nám archeologa. A vlastně on se snažil dokázat nějaké to osídlení. Na druhou stranu jsme se trošku zakývali jako v základech našeho přesvědčení, protože z Jizerky máme teď úlomek asi nedokončeného štípaného hrotu, jo, kamenné industrie, který jsme tam našli při průzkumu na Safíry. Takže já nevím, no. Ty hruškové skály, oni jako lákají k tomu osídlení. Oni k tomu lákají, protože to je hrozně příjemné místo na bydlení. Já kdybych měl celý Jizerky pro sebe a mohl bych si vybrat místo, kde si postavit barák, tak já si ho postavím na těch hruškových skalách. Oni jsou totiž z jedné strany to celkem jako prudce padá do údolí a z druhé strany téměř na vršku kopce máte první studánky, to znamená máte tam vodu, máte tam takovéhle pěkné kamenné příbytky. Takhle to tam vypadá zvenku. A jsou tam i takovéhle zvláštní útvary. Představte si, že máte kamenný povrch, ta žula má nějakou tu vrstevnaté pukliny, tomu se říká exfoliace u toho masivu. A teď najednou vám tam vlastně v tom povrchu vznikne díra, která vyvětrá, ona je taková čtverhraná. Kdybych chtěl lovit zvěř, tak to vlastně jenom překryju nějakým chvojím a první srna, která půjde přes to, tak mi tam spadne a jako ulovil jsem zvíře. Jo. A to nikde jinde v Jizerkách není. To je opravdu jenom u těch hruškových skal, takže jestli třeba tohleto by nemohl být, ale to opravdu jsme úplně totální spekulace. Každopádně ty hruškové skály jsou zajímavé a nemá smysl tam nic hledat, protože každý, kdo se dočetl o té legendě, tak tam nejspíš jako vyrazil, pokud je to trochu syčák a chodí s detektorem po Jizerkách, což by u takových lokalit pochopitelně neměl. Jako detektory v podstatě vyluxovaly archeologické lokality hrozným způsobem. Navíc tam byly dva výzkumy našeho muzea, nic se tam už nenašlo. Potom v té knize je taková vsunutá kapitola, která se týká těch pohádkových bytostí. Jo, tady vidíte Krakonoše. Ještě před Krakonošem se zmíním o dvou věcech. Jako Víla Izerína
Já chápu, že je to pro děti, jo, ale tam je nesmí přes prach, protože to je úplně nový vynález. Jo. Ale ono, pozor, duch muhu, ten ještěcký duch muhu, on na tom není lépe. Ten vznikl úplně uměle v 70. letech. Žádný duch muhu nikdy do roku 76 neexistoval. Nebyl. No a tak jako tak jsme si řekli, že se podíváme, jak to vypadalo jako s Krakonošem. Jo. Tak tohle to je jako současná podoba Krakonoše. Já nechci být zlej na děti, jo, ale my tam nám to tam vlastně bourá ten logický problém, že Krakonoš hodným pomáhá a zlý cupuje. A teď jako jestli tvrdit o všech obětech jako a smrťácích v Krkonoších a Vizerkách, že byli zrovna zlí a proto si to zasloužili, nebo jim prostě Krakonoš nepomohl, protože neměl čas a třeba někde jako popíjel pivo, já nevím, jo. Ale prostě jako je tam hrozný tenhle ten logický rozpor. Dětem to pochopitelně nevadí, takže těm stále vyprávějte, že prostě Krakonoš je super a duch muhu taky. Ale jsme se chtěli podívat do té hloubky. Pozor, ale pozor. Tohle to, ono to vypadá jako sranda. Ale Tolkien opravdu, v Tolkienově pozůstalosti, se našla ta pohlednice s tou jednou kresbičkou Krakonoše, kde on si poznamenal něco v tom smyslu, ono tam není explicitně napsáno, takhle bude vypadat Gandalf. Ale prostě je čaroděj, jo? Jako, opravdu jako ta pohlednice existuje, proto jsou o tom tyhle ty články. No, ale když jdeme víc do minulosti, tak jako z toho hodného strejdy Krakonoše, tak třeba na přelomu 19. a 20. století už to nebyl jako hodnej strejda. Jo. To bylo takovýhle jako chlapík, jo, jako je drsoň, jo, trošku jako. Když jdeme do 19. století, jak to byl spíš takový jako lesní, jako, já to řeknu na rovinu, uchyl, jo. Jo, takový chlápek, od kterého už nevíte, co můžete čekat, jo. No a když jdeme ještě víc jako do hloubky, tak vypadal takhle. Tohle je Krakonoš. Jo. Ku podivu ty Poláci tu jeho původní podobu, která ovšem, pozor, ta je z 16. století, jo, tak tu původní podobu akceptovali daleko lépe než my. My máme toho strejdu a oni mají takovýhleho jako démona, jo, který prostě to každému nandá. Takže to jako mně se to líbí. Jo. Je to zajímavé, že zrovna katolický Polsko si jako užívá tyhle ty v podstatě pohanské legendy. Jo. Ale stavějí tam tomu sochy a mají to takový jako pěkně. No a tak kde se teda vzal, že jo, ten Krakonoš? Nikdy nikdo se nedostane hlouběji než sem. Jo, Rybercál, Helvigova mapa. Žádná zmínka před Helvigovou mapou o Krakonoši neexistuje. A tady máme trošičku problém, protože tohle to vůbec nemusel být nějaký Krakonoš, jo? Ale teď to hodně přestřelím, jo. To mohl být nějaký výběrčí daní, jo, třeba. Prostě tohle to se hrozně podobá symbolu rodu Šavgočů, kteří měli ve znaku Gryfa. Takže to vůbec nemusí být označení jako Krakonoše. Ono tady je sice napsáno Rýbrcál, jako polsky je to liči řepa, česky by to bylo počítač řepy. Jo. Ale my nevíme, co to znamenalo. Jo. To je důležitý, že my nevíme, že Rýbrcál znamenal nějaký duch hor. Ne. Ta první zmínka je jenom tohleto. Jo. A od toho vzniká ta pověst, protože první písemná zmínka o tom, že existuje duch hor Krakonoš, tak je o 2 roky mladší a je ku podivu od nějakého mnicha, který píše, že existuje duch hor. Jo. A jmenuje se Krakonoš, Rýbrcál, a je to zrovna 2 roky poté, co vyjde Helvigova mapa, kterou on nejspíš měl v ruce. Jo. Jak jako, to už zase je čistá spekulace, ale tak jako to na sebe navazuje. Nic předtím neexistuje, žádná legenda, žádný ústní podání, nic, tohle to je prostě nejstarší Krakonoš.
No a jak je to s tím jizerským démonem? No tak s ním je to o něco málo lepší. On je takový jako autentičtější, protože víme, co on má znamenat. My se díváme na retinovou mapu Čech, která už je ze 17. století. A tady je krásný nápis. Gemefodine. No tohle jsou Jizerské hory. A Gemefodine znamená doslova drahokamové doly. To je prostě latinsky drahokamové doly. Takže máme mapu ze 17. století. Jizerky, tam mají krásnou poznámku, že jsou tam drahokamy. Ale všimněte si, že tady jsou prameny Labe. A vidíte, tady ty stvůry. Jo? Ty vlastně ukazovali sem nechoď. Jo? Tady je to šajs, tady prostě tady jako něco tě sežere, nějaký zlej důhor. Jo? Ale to už jsme 100 let po Krakonošovi. No a na dalším vydání té mapy, tak tadyhle už tam není nápis drahokamové doly, ale už je tam ten jizerský démon, který vlastně znamená, já jsem něco nadpřirozeného, nějaké nadpřirozené stvoření, možná taky gryf, protože má křídla a má v ruce motiku a já tady kopu drahokamy. Jo? A když se podíváte do těch starých hornických legend, tak ty horníci s takovýhlema nadpřirozenýma bytostma uzavírali obchod. Prostě oni s nima uzavírali deal, jako no a já ti teď dám nějakou obětinu a ty mě vlastně jako pustíš. Jo? A můžu si to nakopat. Jo? No jsme v době, kdy veselé jako bují křesťanství, jo? Pochopitelně. Takže to je, ale tohleto je vlastně jako ten jizerský démon je daleko autentičtější v tom, že my víme, co tam v těch jizerských horách dělá. Takhle vypadá ten Krakonoš. Když ho překreslíte, což pořád ještě může být ten vlastně znak rodu Šavgočů, no ale ten démon jizerských hor, ten je tam jenom na kopání těch drahých šutrů. A v tom je vlastně autentičtější než ten Krakonoš, o kterém nevíme, co tam dělá. Jo? My nevíme, kde se vzal v těch jizerských horách. My nevíme, proč duch hor počítá řepu. Jo? Jo, ten náš aspoň kope prostě drahý kamení. Jo? Takže v tomhle tom si myslím, že jsme to Krkanošům celkem nandali. Jo? No a nejenom tady to bylo. Všimněte si, že v Rokytnici byly huti. Hutě. Jo? To znamená, oni tím třeba mohli být i naznačení jako cizinci. Jo? Že jsou tam třeba nějaký experti, kteří ovládají něco, co je prostě na úrovni jako kouzla. Jo? On hodí něco do pece, vytáhne sklo, kouzlo. Jo? To znamená, je tam jako dost ještě prostoru k nějakému bádání. Každopádně všechno to končí v tom 17. století. No a legendy o Válonech a Vlaších, to je vůbec voříšek, protože tam se vůbec nemáme o co opřít. Tohle to je záběr z Ještědu, z jedné díry, o které byla pověst, že tam hledali drahé kameny italští, nějaký hledači, prospektoři. No a tohleto jsme tam našli my jako v 21. století, že jo. Prostě jahodový krystal, který je úplně geniální do té kamenné inkrustace, která byla hrozně módní. To znamená, tady se nám to podařilo celkem jakoby spojit tu legendu s tím nálezem v té štole. Nemusíte se bát, že by to bylo někde v soukromých rukou, po té, co jsme to vyrubali, tak to skončilo v Severočeském muzeu, protože kdyby tohleto viděl první mineralog, který by si to všiml, tak by prostě tam potom zůstala jenom díra, jak jsme si řekli, že to budeme držet v tajnosti a prostě předáme to do muzea, což je to nejlepší, co můžeme udělat. No ale kde teda se vzaly ty legendy? Valoni. Ať jako všechno, co máme o těch Valonech a Vlaších,
tak jsou nějaký opsaný knihy a hrozně takový spohádkovatělý. A Poláci to samozřejmě jako žerou v dobrým. Oni tam mají, podívejte, jo. Mají to sudecké bratrstvo valonské, to znamená, oni tam jako hrozně prožívají ty dějiny těch hor, i třeba těmi průvody, což my tady jako neděláme, já jsem rád, já bych se jako nikdy za nic nepřevlíkl do něčeho takového, ale jako oni tím žijou, ale ty Valoni, mně z toho vychází jediná věc. Valoni opravdu přišli do Slezska. Oni přišli, ale už ve 12. století, ona to je v podstatě ta německá kolonizace. A to nebyli jenom nějaký horníci a prospektoři. Oni tam třeba udělali obrovský rozvoj v tkalcovství. To znamená, to opravdu mohla být německá kolonizace z té oblasti Valonie, to je ten region francouzsko-německý. A tam bych řekl, že to je tak jako maximum, co jsme schopni o tom říct. To je to centrum ve Vroclavi a z toho asi podnikali nějaké výpady, někteří z nich i do těch hor. Mimochodem v Krkonoších je doložen železnorudný důl asi ke 12. století a v Jizerských horách archeologicky je doloženo důl na zlato ve 13. století. Ve 13. století na těch vrškách Jizerských hor na polské straně na Zlotých jamách byl archeologicky doložen důl, který byl činný od 13. do 15. století. To je celkem neuvěřitelný. Jo? Takže to bych řekl, že jsou ty Valoni. Všechny potom ty jejich tajný klikyháky a tajný značky na skalách. Ne, to vůbec nemá smysl se o tom bavit. No a pak jsou tady ty Vlaši. A to je právě to, kde já bych tyhle ty Valony a Vlachy, tak já bych je vůbec nespojoval dohromady. A ty Vlaši jsou podle mě, nebo z toho, co nám z toho vychází, je to jenom hypotéza, už nikdy asi nepůjde ověřit, tak to jsou vlastně ty Benátčané. Protože v 15. století a v 16. to bylo úplně na raketovém vzestupu, byla obrovsky populární tyhle ty kamenné obrázky. To bylo módní zboží, za který se platili strašné peníze. A vy samozřejmě, když jste chtěli udělat takovýhle kaňoura, tak vy jste potřebovali zrovna takovýhle kámen, který jste si nařezali a musel mít takovouhle barvu. No a třeba tenhle ten jazyk, třeba je zrovna, pochází tato červená barva, ta jahodová, z té štoly na Ještěckým hřbetu. Jo? To znamená, oni už nešli po drahých kamenech, oni už šli po těch barvičkách. No a když máte pěkný kámen, který má třeba i nějakou velkou plochu krystalovou, no tak vy ho tam vlastně v tom místě můžete jenom nařezat a už ho nemusíte v tom místě leštit. Jo. Takže to jsou podle mě ty Vlaši, který prostě šli to je myslím technika, jak se jmenuje, Pietra Dura nebo tak nějak. Jo, takže tohleto, to bylo módní, strašně ceněný zboží a prý mimochodem někde ve Florenci existuje barák, kde je napsáno jako já jsem zbohatl někde jako v horách sudeckých nebo něco takového, nějaký prastarý nápis, teď si to nepamatuju ani. Ale to jsou vlastně ty dvě věci a víc už asi k tomu nezjistíme. Že ty kameny byly cenný nejenom pro Italii, ale i pro místní obyvatele, tak je jednoznačný, protože vy když najdete pěkný kámen, tak ho prodáte dneska na aukru, no a před 500 lety jste ho prodali na pouti, no. Jo, vy jste k tomu dali nálepku léčí rýmu, jo, a v ten moment jako vám utrhali ruce. Jo, to je furt stejný. A nemusí to být žádný safír, nějaký rubín, to takhle prostě krásný krystal křemene v klidu prodáte. Tohle je mimochodem sbírka, která se našla na Frýdlantském zámku. Když jsme se začali ptát, jestli tam nemají sbírku drahých kamenů, našla se tam nejenom sbírka, ale našla se tam i vitrína z roku 1801. Takže je to nejstarší vitrína na šutry v Čechách. Bude příští rok restaurována a část té sbírky tam bude zase vystavená. Ty Galasové prostě si na to potrpěli. Ale podívejte se třeba na tyhle ty pečetítka. Že? Jsou prostě věci, které jsou řezané tady prostě z místních
z místních šutrů. To jsou nádherný práce, jo. To je prostě pečetítko par excellence. To znamená, k tomuhle tomu všemu se používaly ty krásné krystaly. Potom loupežnická jeskyně. To už jsme v té modernější době. A loupežnická jeskyně, asi to znáte, tak to není jeskyně, to je důl. Ono, já nevím, že prostě, jako, asi si to zase každý jako všiml, ale to je důl z přelomu 19. a 20. století na Živec, kdy tady jeli porcelánky a tadyhle napravo, tam je dodnes vohnutej zapíchlej vrták, jo. To prostě, to je tak jako jednoznačný, že už to jako, jo, ten vrták prostě dlouhej, který se jim tam zaklesl, zrovna když chtěli prorazit ten komín větrací do toho, no. No ale proč je to důl? Protože tady našli polohu té žuly, která se tak drolila, tak rozpadala, že vy vezmete kámen, takhle i v rukách ho můžete nadrtět a když si ho prosejete jenom přes prsty, tak vám zůstanou mezi prstama čistý velký křemen, krystaly živce a vy nemusíte ten živec někde horko těžko kopat v nějaký dobývce z nějakých prostě aplitových žil a podobně, ale krásně prostě tadyhle jenom tím nadrcením nebo třeba přes síto, tak vám z toho odpadá ten biotit, ten křemen a zůstává vám živec a ten živec si hodíte do ruksaku a jdete do porcelánky a oni, když je čistý, tak oni vám ho prostě vykoupí. Takhle po těch jizerkách se kopalo všude možně a je to většinou ten začátek toho 20. století. Porcelán je v podstatě jako téměř jenom živec a křemen, takže to je... No a teď se chci zeptat, je 19.21, můžu ještě pokračovat? Tak. Další věc, která tam je popsaná, a to si myslím, že záslužné, to jsme dělali s kolegyní dost dlouho, jsme bádali i po archivech a v muzeu, jak to vlastně bylo s jizerkou. Tak všichni víme, že ta jizerka že se rovná prostě drahé kameny. Jo. Tady zrovna tenhle ten kámen není drahý, i když je to krásný krystálek toho pleonastu. Tadyhle ten je hrozně důležitý z jednoho prostého důvodu. Ono je velké asi 9 mm. A to, co vidíme, tak je tady vevnitř jak je nějaká prastará výplň, kde kdyby jsme si vzali mikroskop, tak zjistíme, že tam jsou nasekaný safíry, rubíny, zirkony a všechno možné. Tady je vlastně ta původní drahokamová asociace, která ještě nebyla rozplavena. Ona se tam zůstala v tom 2 mm dělíčku. Takže to je dneska na výbrusech. No a takhle už vypadá ten safír. Tady je máme vedle sebe. Mimochodem i ten hnědej, tak to je také safír. To už teď víme. Já jsem byl trošku na pochybách. No a jizerka... A tady se nachází ty safíry. My teď budeme dávat na zprávu HKO Jizerské hory návrh, aby se tohleto chráněné území, které tady vidíte, aby se rozšířilo až sem a aby se ta jizerka nechala oddychnout. Protože tady z těch míst, tady je safírový potok, že jo, a tady odsaď jsou ty největší, nejbohatší nálezy těch safírů. A kdyby se ta jizerka nechala oddychnout a třeba 5 let tam fakt nikdo nehrabal, jo, protože tam to hrabání je strašně, jako i třeba z Polska na to dělají nájezdy, tak vlastně teprve potom bychom mohli zhodnotit, co tam je, jo, že by se potom třeba po 5 letech to kompletně přerejžovalo a řekli bychom, aha, je tam takováhle a takováhle frakce. Protože my si myslíme, že to, co se tam dneska nachází, tak ne, zase je to jako na hraně hypotézy, ale že je to odpad. Tyhle ty všechny plochy, které tady vidíte, tak ty prošly nějakou skrývkou. Česká geologická služba udělala digitální model toho terénu a z toho se udělalo vyhodnocení,
Tak se podívejte třeba tadyhle na ten jeden meandr. To, co je hnědé, tak to je rozsah těžby. Jo? To znamená, tam je to překopaný úplně celý. Tam dokonce je to překopaný tak, že nevěřím tomu, těm starším zprávám, tady jsme dělali sondu do místa, kde nikdo nekopal. Jako Bůh ví, jestli to tak bylo, Bůh ví, jak to tam vlastně jako na sebe navazuje. No a tohle to je to, co si myslíme, jak vlastně ta jizerka vypadala v dobách, řekněme, 17. století. Číslo popisné. 1, 2, 3 a 4. Jo, a teď se podívejme, tady máme safírový potok, jeden climb, druhý climb, třetí climb. Prostě jak na Klondajku, když byla Zlatá horečka, tenhle byl panský, tohle byl panský dům, se tvrdilo. Tadyhle prej byl horní Klinke, ono dokonce je to popsané v tom prvním vojenském mapování jako Link Ellis. A pak je popsaný Baude. My si myslíme, že Jizerka byly vlastně dvě osady, sice jakoby téměř těsně spojený, ale které spolu moc jako nesouvisely tím vznikem. Tohle to jsou ty boudy vedle Bukovce. Jizerka je mrazová kotlina. Tyhle ty baráky jsou o 50 metrů vejškových vejš než tyhle ty u té řeky. A tyhle ty, když byste si to spočítali přesně po té řece, tak zjistíte, že mezi nima jsou úplně stejné rozestupy. To znamená, nejsou mezi nima stejné rozestupy, když začnete měřit tu vzdálenost od baráku k baráku, a když ji začnete měřit po vodě. Což jednoznačně ukazuje na to, že ta jizerka, tyhle ty první tři domy, tady vznikly vlastně kvůli těm klajmům. Tady máme safírový potok, nad tím safírovým potokem žádný velký extra nálezy safíru nejsou. Jsou opravdu od toho safíráku. Jo? Ale mimochodem v tom safíráku je to jenom nějaký depozit. Jo? Ono, ty, tady už zase ty safíry nejsou. Takže to je ta jizerka a my si myslíme, že takovýto zapomnění tam bylo jednoduchý. Ta horečka na Klondajku trvala 9 měsíců. A tečka. Úplně podobné to muselo být na té jizerce. Když tam naběhli lidi a začali to přeorávat, tak mohli mít za rok hotovo, za 2 roky, a pak to zase usnulo. Než tam zase někdo naběhl nový. To znamená, je klidně možný, že tam byly tyhle ty velké drahokamové horečky, ale že vlastně my o nich nemáme žádný zprávy, protože byly hrozně krátký. Kde je to ještě v detailu. Každopádně do té knihy jsme sezbírali úplně všechny možné zmínky, které tam byly. Ono dokonce existuje vyobrazení dolů ze 16. století na Hitelově mapě. Tam, kde je jizerka, tam je normálně napsáno, že je tam důl pana Křetínského. To byl pán, který byl za dobře s Bíbrštejnama i se Smiřickýma. Který mimochodem tyhle ty dva rody se celkem prali o to, čí je ta jizerka. Takže možná, že z toho vybruslili tak, že vzali společného příbuzného a ten tam kopal. Stejně tak víme, že ta jizerka, že na té jizerce byl důl, který už měl prostě rumpál a výdřevu. Protože v té jedné zprávě je to popisováno, že je to rozmetáno. No a když se bavíme o jizerce, tak tohle to už v rychlosti, všechno se tam dočtete. Pytlácká jáma je pravděpodobně zdroj těch safírů, protože to je vlastně starý vulkán. Takhle vypadá. A ten vulkán doslova vyplivnul tu safíronosnou horninu do okolí a ta se někde tam udržela. Tohle to je RTčko, to je taková geofyzikální metoda, která vám ukazuje, jak to vypadá pod vámi. A tohle to je, když jsme netrefili úplně přesně ten vulkán. A tadyhle je, když jsme šli přímo přes něj. Tohle to,
ta vzdálenost je 100 metrů. Takže vidíte, že vlastně tady ta zelená část, že tam pod tou pytláckou jámou je obrovská jako 100-metrová trubka do země, márový kráter, márová diatréma, kudy pravděpodobně vyplivaly na povrch ty safíry, které se tam pak nějak udržovaly, postupně se různě přemysťovaly, ten terén samozřejmě za ty miliony let šel dolů. Takže my, ta sopka, která tam byla někde na povrchu, ten már, tak ten už tam je dávno, není, to je třeba, co jsme o desítky, možná stovky metrů jinde. No a takhle to vypadá, když to potom jako doktor Klomínský vlastně modeluje podle toho, takže tady dneska chodíme, jo, po té pytlácké jámě, tadyhle byl ten původní povrch někde a takhle to dole vypadá, tady v tom jsou prostě kousky těch safíronosných hornin v naprosto nedostupných hloubkách. S Velkou Jizerou to je podobná taková věc. Tohle je mimochodem ta Hytelova mapa. Jo? A ten důl pana Křetínského na Jizerce je zde. No vlastně celý ty Jizerky. Jo? Máte jeden důl, druhý, třetí. Tady kopé. Tadyhle mají štolu, tady připravují výdřevu. Tady je zajímavá věc, to bych chtěl jednou zjistit. Tady je Deselicht, což se překládá jako Bezelicht, jako zlé světlo. By mě zajímalo, co to znamená, jestli to jako... Jo, tadyhle potom je Gierčín, to znamená celý tyhle ta část těch Jizerek, tak byla v tom 16. století různě prokopána. Potom další vyobrazení té Velké Jizery máme z Globicovy mapy 1660, tam máme teda i tu Jizerku. No a takhle to vypadá dneska, to vlevo to je magnetometrická mapa, to si nevšímejte, koukejte od Jizery napravo. No a to je ten slavný Jizer Ring, kde jsme se snažili rekonstruovat tu původní podobu osady Velká Jizera do toho krásného kroužku. Takhle nějak to vypadalo, což mimochodem úplně perfektně odpovídá. Tohle to je jako typická barokní osada, jo. Takhle se prostě zakládali zrovna v tom 17. století. Takhle by to tedy nějak vypadalo. Takhle vypadá ta Velká Jizera dneska, to je rozsah té louky. A teď jsme se pokusili o rekonstrukci s různými ústavy, jak to mohlo vypadat v době, kdy tam přišli první lidé. Takže máte bažiny, to je ta louka, všude okolo je les a tadyhle máte takový krásný poloostrov. Tam je takový granitový vršíček. No a na tom vzniká osada v 17. století. No, ale nevznikla tam jen tak. Ta osada musela být minimálně třeba po dobu 100 let prostě živená těmi šavgoči, který si vlastně tímhletím řekli, pozor, tady je to naše, my tady máme osadu. Ty spory, ale i o tu Velkou Jizeru, tam se nebavíme jenom o tom kousíčku na tom horním toku řeky Jizery, i celou Velkou Jizeru, i vlastně dnešní část Polska, tak tam ještě v roce 1700 byla kreslená mapa, kdy Češi ukazují, že hranice vede tudy a Slezsko ukazuje a Šavgočové ukazuje, ne, to vede tudy, takže tam ty spory pořád byly. A existuje k tomu, že tam pobělohorští uprchlíci nebyli tam prostě, protože by tam nepřežili. Jo? Bohuslav Balbín píše, že na Velké Jizeře v tom 17. století leží už 18 let sníh, že mu tam místní ukazují 18 let starý sníh. No jasně, protože se podívejte, kde se tady pohybujeme v malý době ledový. A to je úplně ten samý důvod pro tu Jizerku, proč najednou z té Jizerky se stává totálně bezvýznamná osada, protože prostě tam přežít, to bylo hrozně održku. My jsme třeba řešili s výzkumným ústavem pro chov skotu v Rapotíně, jako kolik, jestli tam mohli mít krávu, jo?
Zde si představte, že jako jste po bělohorský uprchlík a teď řeknete si, tady je krásná příroda, tady se usídlíme. Jo. A teď stojíte prostě po kolena v rašeliništi. Jo. Všude okolo vás je les. Teď tam přitáhnete tu krávu, která se tam takhle zaboří a tam může zůstat do jara. Jo. Prostě tam jí opravdu jako nenapasete. Dokonce i v 18. a 19. století popisujou, jak ty krávy ženou přes les někam úplně na nějaký buchví kolik kilometrů daleko, aby se napásly, protože prostě ta velká jizera, ale ani ta jizerka, ta neumožnila to soběstačný hospodaření, jako mám tady kravku, tadyhle budu mít záhonek, jo, a na tom něco vypěstuju. To znamená, ta velká jizera pravděpodobně byla, a třeba se to potvrdí, a když někdo přijde s jinou teorií, tak zhold tuhle tu vyvrátí, to tak je, ale asi se najdou doklady o tom, že Šavgočové to tam vydržovali, že to normálně zásobovali. No a potom, když odmyslíme od safíru, tak těžba na všemožných místech Jizerských hor. Tady přeskakuju ten novoměstský cínový revír, ten samozřejmě v knize je zmíněn, jsou tam nové fotografie, ale trošičku se zastavím u Nového Města pod Smrkem, kde jsme udělali mapovou rekonstrukci, která jako úplně skvěle vychází, že to Nové Město pod Smrkem opravdu je proto geniální. Tohle to je současná podoba Nového Města pod Smrkem. To je to hornické městečko a všimněte si tadyhle těch divných ulic, který najednou jako celé to město se snaží jakoby nabourat. Ono to je vlastně trošku jinak, protože když to takhle odseparujeme, tadyhle jsme 1843, tady jsme 1768, stále ještě máme mapové podklady, ale všimněte si, tady je to Nové Město a tady nám z toho vychází prostě ta stará osada Freistadt. Ten Freistadt je doložený v účtech novoměstského dolování, to znamená, tadyhle je ta původní osada horníku a tady je to Nové Město, co zakládají Redernové. No a my, protože máme zprávy o požáru a víme, kolik těch domů zhořelo, tak se můžeme dostat až k Berní Rule 1654 a vidíte, že tady vlastně už jsou to dvě oddělené osady. A když půjdeme ještě dál, protože v tom Novém Městě je prostě zcela úchylně umístěná radnice, tady, na křivo prostě, jo. Jo, vy vyprojektujete pravouhle krásné město a doprostřed tam nacpete radnici, která je nakřivo. To nedává logiku. Tak ta radnice by mohla být, nikoli že byla, ale by mohla být, tak by mohla být prostě tím původním cechhausem, to znamená tím cechovním domem pro ty horňajzy, kde prostě účtovali a tak dále. Takhle mohla vypadat ta původní osada Freistadt. Takže i takhle se dá kouzlit. Je to zase hypotéza, no. Nevíme, jak to bylo. Zajímavé to je v Černém Štolpichu, kdy dneska máme pozůstatek Rudná jáma. To už před lety jsem publikoval v ročence JJHS. Něco o těch dolech, tak tady v té knize jsme to ještě podrobněji rozebrali. Takhle to jenom vezmu v rychlosti. Tolik dolů jsme tam objevili. A tolik dolů jsme objevili zde. Všechny jsou vázané na ty žilná tělesa, na ta žilná tělesa. A díky tomu jsme vlastně našli i tu vedlejší žílu, na který jsou tyhle ty tři doly. Který jsou hrozně pěkný, protože oni jsou nejzachovalejší. Takhle to vypadají potom ty žíly, jo, ta žilná tělesa. A takhle vypadá důl. Ono to... Prostě v těch jizerkách nemůže ten důl vypadat úplně normálně. Jo, tohle je taky, tohle je halda z dolu. Já vím, že to, jako, že to zní jako vtip, jo, ale opravdu to tak je. A tohle to už je teda jako, tady i nevěřící Tomáš, tak by musel uznat, že ano, protože tohle to už je normálně opravdu halda z toho. Jo. A to je právě ten žilný materiál vytěžený. Samotný nás překvapilo, že dole je ten klasický důl, to znamená štola,
K té štole vede ten grábl, má to haldu a nad tím to má šachtu. Je to samozřejmě všechno zapadané, je to od 16. století, se toho nikdo nedotkl. Ale na druhou stranu zase je tam jako dochováno to konkrétní 16. století. A jsme opět u Globicovy mapy z roku 1660 a máme tam strašlivý průšvih, protože tam píšou, že jsou tam rudné doly ve Štolpichu na stříbro. A my vůbec nevíme, kde by se tam to stříbro vzalo, ale dneska víme, že ta Globicová mapa je daleko přesnější, než jsme si kdy mysleli. A takže bohužel na tohleto v knize nemáme odpověď, protože prostě to jsme nezjistili. Železné doly a Hamr, ano, ale kde se tam bere stříbro, vůbec netušíme. To je ten křížek tadyhle, jo. Vidíte ten, i ten symbol pro to stříbro. No, na Směravský hoře, tam se toho našlo hodně. Třeba Směravskou horu, takhle jak jdu teď tou myší, tak křižuje obrovská žíla křemene. Ta je taky vidět až na tomhletom lidaru. Na druhou stranu, kdyby někdo vyrazil sem do terénu, tak si všimne in situ. No a tady v těch místech, tadyhle, tak vidíte krásný krušnohorský směr. Takhle vypadá geologická mapa. A takhle vypadá realita. To znamená, zase tyhle ty čárkovaný, to jsou zlomy. A tohleto zelený, to je Českou geologickou službou potvrzený polcenit, který my jsme objevili velmi jednoduše. To je ta mura v zimě. Takhle to vypadá v létě. A takhle vypadá ta polcenitová jáma. Jo. A ona to je opravdu jáma, protože on ji někdo prostě vykopal. Ono to nejdříve vypadalo, že to vyerodovalo. Ale ono to má tadyhle na boku normálně haldu vyházenýho materiálu. Takže jo, to je zase ona tadyhle takhle vede. A tadyhle v těch místech jsou vyházené obrovské kusy, nebo i třeba něco, nějaká jemnější frakce toho polcenitu. Takže to je celé takové jako trošku záhadné, vůbec nevíme kdy. Já bych to typoval na Valdštejna, protože prostě Valdštejn vyzkoušel všechno, ono se tam nikdy nic moc jako nevytěžilo, ale prostě hledali to železo. No abych vás teď uvedl v tom, jako, proč ty Jizerky jsou takhle jako významný, proč takovýhle blbonález prostě nějakého šutráku je hrozně fajn. Tak tohleto tady vidíte na tom DMRku, to jsou ty čertovy zdi. Ty červené šipky to ukazuje jejich směr. V Liberci je ten polcenit nalezený zde. To modrý je, kde ho předpokládáme, ale ještě jsme ho nenašli. A tohleto jsou ty výskyty, kde už jsme ho našli. To znamená, ty čertovy zdi prostě střihly to od zajištění, vlastně od Máchova jezera, když to přeženu, až na sever Jizerských hor. Ale tam, kde prolezli pískovcem, tak tam zůstali v podobě zdí, protože prostě byli tvrdší než ten pískovec. A v Jizerských horách to udělalo přesný opak. Jo? V Jizerských horách byl tvrdší ten granit a ten polcenit lépe a rychleji zvětrával a vznikly tyhle ty obrovský údolí. Takže taková jako krásná zákonitost, která je jako hrozně fajn. A já tady mám takovou poslední úplnou kapitolku, úplně mini kapitolku. Bez koho nebo bez čeho to nejde, jo? Tak nejde to bez těch lidí, protože nikdy ten výzkum nemůžete dělat sami, jo? Nejde to bez té party těch lidí, stejně tak, jako by to nikdy neexistovala tato kniha bez České geologické služby, která tam odpracovala jako obrovské množství hodin v tom terénu, zrovna třeba konkrétně na té Jizerce. Nešlo by to bez toho nadšení, jo? Když jsme třeba s Davidem Šrejmou dělali prostě vzorkování té Jizerky. Tohle to je zase Kuba Steinbruch z firmy Inset, který prostě s námi dělá léta letoucí.
Tohle je odběr vzorků na Bukovci. A všechno tohleto se tak nějak jako zázračným způsobem a hodně náhodně potkalo, že bylo vůbec tam možnost jako udělat tu knihu. Jo. Takže když budete jako mít zájem o nějaký takovýhle nějaký bádání, tak jako nejlepší je přidat se jako k jeskyňářům k nám. Máme dvě chajdy na celkem pěkných místech, jako to se hodí. A někteří umějí i hrát i a zpívat. No a to je všechno a já vám děkuji za pozornost.